asi tam odešlo videa. Dneska to bude o cvičení. Bude to o tom, že dneska mám den, který jsem si vyčlenil právě na cvičení a na to, že tady mám svoji dcerku, takže potom s ní asi zajedu někde na pouť, protože máme v Železném Brodě dneska pouť. A já si teďka budu ještě dát pár kol na pytel, takže všechny tyhle ty věci, i ty cvičení s činkama, co tady táta kdysi udělal z betonu a tak, tak to všechno vlastně dneska v tom videu aspoň zkráceně uvidíte, ale myslím si, že nemůže být hezčí den, než když ho začnete ráno cvičením, takže jdeme na to a zatím. Mám po ranním tréninku a necelou hodinku jsem tomu dal a myslím si, že to úplně stačilo. 6 kol na pytli a potom nějaké ještě cvičení a myslím si, že to úplně stačí. Určitě lepší než nic. Takže čau. Takže já teďka jedu do fitka, do Turnova a pokusím se tam něco natočit, beru si sebou i kamerku, protože čekám i to, že přijede Lenka Morávková do fitka. Ona je teda dost zaneprázdněná, takže ona vždycky jezdí na poslední chvíli, což teda oni za to tam hrozně milujou, si myslím, jako ta obsluha. Ale je to holka, která prostě má spoustu práce, co se týká jejich vystoupení a takové věci, ale k tomu se dostaneme. A to bude takový překvapení potom na další video, který my chystáme, protože se chystám s ní dokonce na jednu z akcí. Tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Nicméně Lenka dostala takový nápad, že si odcvičí nějaký věci, který má prostě jakoby, protože ona cvičí podle nějakého svého osobního trenéra přes mobil. A pokud si odcvičí prostě tyhle věci, tak ten byl celý nadšený z toho, že ona mu ještě řekla o tom, že by mohla jako kardio si udělat u mě na boxu. Takže uvidíme, jak to bude. Jinak vy, co to sledujete, jsem za to moc rád a pokud to budete někde sdílet, pokud se vám tyhle ty videa líbí, tak samozřejmě jedině dobře, tak tam nezapomeňte nám tam občas dát like a tohle, protože já říkám pořád nám, jo, protože já to beru tak, že ta velká inspirace přišla od mý dcerky, právě 10letý, která chtěla hrozně natáčet. Já už jsem v Turnově, kouknu jenom, kde se tady dá zaparkovat. Turnov, krásné město, tady nádherný náměstí a už tady slyšíte ty kosky, takže mě možná ani neslyšíte, nicméně zaparkuju tam nahoře na Havličáku, no a budu tady vlastně na Tesco do fitka. Takže zatím čau. Tak tady pár záběrů pro ty, co nejsou z Turnova, aby aspoň viděli. Tady teď už jdeme kolem kostela, tady je náměstí Českého ráje, takže jenom
by bylo pro ty, co sem třeba pak zavítají o prázdninách. Fajn, zkrace. A já jdu tady teďka do fitka, kde je vlastně Tesco, takový pseudo Tesco. Je to takový dobrý na rozhýbání. Takže jdeme na to. Já se ještě tam potom budu muset taky obsluhy zeptat, jestli budu moct natáčet, jestli jim to nebude vadit. Už funím, že těch schodů je dost. No, já se zeptám, pak budu natáčet dál. Pak tam jsou permice a různý slevy a je tady zrušatny. Takhle zhruba teď vypadám před tréninkem suchej, nebo suchej už se taky potím a jdu na to. Takže zkusím pak pár záběrů z toho cvičení. Tady máme Léňu. Léňu jdeš pozdě, jako vždycky. Je katastrofa. To je Léňa, která mě tady potkala, jsem po 25 letech, víc, jsme se potkali. Je to strašný, no, musím. Ale ty na to nevypadáš, na to si uvědě mě. A Léňa jsem dneska jde cvičit, pak se zkusí box u mě na chvilku a hlavně my pak chystáme úplně super video, doufám, že bude super video. Z jejího vystoupení, z její opravdické práce. V Praze 29. července ve čtvrtek od 7 do 9 hodin v přístavu 1830 v Karlíně Bohemian Crystal Instrument Unikátní nástroj Českého svazu. Takže tam máte krásnou pozvánku na její vystoupení, protože ona fakt dělá úžasné vystoupení. Takže 29. do Prahy od 7 večer, je to teda přístav. Jo, takže úvody pěkně a není tam ani úvody. Vstup, je tam dobrovolný, takže hezky na drink všichni. Takže dobrý paráda, večer. Takže máte krásnou pozvánku do Prahy. No. Jsem po tréninku a totálně durh, takže splněno dneska. Jsem nějaký záda, zadky, ramena, takový trošku nezvyk neobvyklý cviky, který prostě normálně nejezdím, že hodně se
soustředím na takové ty základní cviky. A jsem rád, že jsem dneska prostě to udělal takhle. Ráno box, teďka posilovna. Venku jsem tam moc nenatáčel, protože ona hodně jela dneska se svojí váhou a takový. Já jsem tam taky hodně věcí vynechal na kameru, myslím, ne ve cvičení. Protože prostě nějak se to nehodilo ani nějak točit a já pak nemám ten správný tém. Pokud byste chtěli nějak víc potom třeba z toho cvičení, tak není problém. A klidně napište do komentářů, ale je to spíš takový dneska na takovou inspiraci pro to, abyste třeba když máte volej den, mohli dvakrát si třeba zacvičit. Takže to je všechno. Já teď dám sprchu, převlíknu se a takže uvidíme. Všechno máme za sebou. Je, ty koukáš na modrý jazyk. Já jsem tam dal nějakou, ještě teďka jsem si tam koupil dole nějakou mirindu a musel jsem koupit pro kočičky naše mlíko, protože ty jsou na tom jak závisláci. No a mě je strašně fajn vždycky po tom tréninku, člověk se vypotí všechno, i když se potím se ještě teď, protože v tom teple teďka co je, tak samozřejmě dáte sprchu všechno a stejně ta horkost z vás ještě chvíli jde, takže jako super. Já jsem fakt za to strašně rád, že dneska to takhle proběhlo, jak to proběhlo, výborně jsem si zacvičil. Jediný, co mě strašně moc limituje, je ta bolavá achilovka, ale myslím si, že na to už taky máme trošku řešení, teďka i s panem doktorem, i sám. Teďka koukám, jak mě tady začíná vylejzat to moje staré zranění. Když jsem dělal tu obrovskou chybu, kterou se snažil každého odnaučit na boxu, aby mu nepadala levá ruka, tak mě to dřív padalo a takhle to dopadlo. No. Teď koukám, že to vylejzá, protože tam mám bouly, takový jakoby nárůstek. No. Už bolí. To je jasný, že to bolí. Tak Leňa chtěla ještě kardio, tak tady zkouší teďka box a můžu teda říct, že nejde to vůbec špatně na to, že to dělá poprvé. Akorát ty ruce zvedni, hele, přestaň dělat kraviny, zvedni ty ruce pod oči. Pod oči. Do teďka to bylo v pohodě, jen zapnu kameru. Tak tady začne dělat kraviny. Já se s tím děl. Ale nejde kraviny. Hele, běží ti čas, jako je. Je to naši dynamit. No, tak ale pravou vůdy. Ruky to ještě jde trošku, protože nemáme už ani světlo. Ale krásný výhled tady, to je ráda. No, takže my takhle ještě završíme den, ještě tímhle kardiem. A myslím, že to bude všechno, protože... Tak, pojď Zuzo, Zuza nás byla natočit, my strašně moc děkujeme, protože jak si tady asi spousta lidí myslí, no tak si tam zase přitáhl nějakou blondýnu na rande, tak takhle to není, Lenka opravdu přišla, blondýna je hotová. Lenka přišla na to, akorát na to kardio a já jsem za to strašně moc rád, no a já se s vámi vlastně loučím takhle i s Léňou,
protože za mě super den dneska. Parádně jsme se zacvičili, parádně to Lenka zvládla teďka s tím kardiem. A byla jsem na vzduchu, konečně jsem mohla cvičit na vzduchu, co jsem nestála tak často. A to je pozvánka i pro vás, pro ostatní, jo? Přijďte na trénink, protože teďka to flákáte, většina z vás přes prázdniny. No a my máme Zuzu ještě někde na džus a my půjdeme někde na nějakou limču, viď? Jo. Ne, vodu. Nebo vodu, to já si dám nějakou asi tu, aspoň bez cukru. A za nás opravdu super den, takže se mějte hezky, dejte tomuhle tomu videu like, odběr, zvonečky, všechny možné věci. A zase při dalším videu a tam se budete moc těšit určitě na Léňu, protože vám ukáže, čím se živí a s čím vystupuje. Takže to bude paráda. Takže mějte se fajn, čau.